Urania uvádí. Kouzelné příběhy tří vlčích mláďat a jejich přítele, kterým je starý, moudrý býk Tatonka. Společně putují přírodou a zažívají neuvěřitelná dobrodružství. Tatonka. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, Ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Sněhulák. Poslouchejte, dneska se soutěží o nejlepšího sněhuláka. Tohle musí počkat, Béďo. U pizzerie prasklo vodovodní potrubí a na silnici se tvoří ledový povrch. Potřebuju tebe, Rolíka a Julču. Ledovku posypeme a vyměníme potrubí. Dobře, Bořku. Neboj, Béďo, určitě to zvládneme rychle. A až se vrátíme, tak ti toho sněhuláka pomůžeme postavit. Bezva, uděláme svoji práci a ještě vyhrajeme soutěž. Dokážem to opravit? Jasně, dokážem. No, snad. To bylo studené. Dostal jsem tě, Luďo. Beďo, vidíš to? S tímhle sněhulákem pan Makaroni nemůže vyhrát. Tiše, Rolíku, jde sem. A, Bořku, jsem rád, že jste přijeli. To potrubí hned opravíme, pane Makaroni. Jdeme na to, Bořku. Opatrně, Julčo. To ale klouže. Ano, proto to musíme posypat. Nakloň si míchačku a jeď pomalu ke mně. Pak už ti to nebude tak klouzat. Tak, Béďo, teď vyměníme potrubí a můžeme zpátky na dvorek. Dobře, Bořku. Odvedli jste skvělou práci a já teď můžu dodělat sněhuláka. Ach ne, myslel jsem, že už je hotový. To je hezký sněhulák, pane Makaroni. Pospěšte, vracíme se na dvorek. Hodně štěstí, pane Makaroni. Tobě taky, Béďo. Nádherný sněhový sníh, jeho plno a Hugo si může hrát. Pozor, blíží se Hugova sněhová koule. Uhu. Co to je? Hugova sněhová koule vždycky trefí svůj cíl. Ahoj, ahoj, zajíčkové. Vypadáte hladově a zmrzle. Vy máte asi taky hlad. Moc mě to mrzí, já nic k jídlu nemám. Zdravím vás, Parto. Zvládli jste to rychle. Nemáme moc času. Béďa musí postavit sněhuláka. Jo, Bořku, volala paní Trnková. Je úplně zasypaná sněhem. Je, mi ne. Chudák paní Trnková, je v pořádku? Ona ano, Béďo, ale potřebovala by dovést tenhle nákup. Na tu práci bude třeba tvůj sněhový pluh. Jasně, Bořku. Mamma mia! Můj sněhulák je zničený! Co se děje, pane Makaroni? Vidíte mého sněhuláka? Někdo mu ukradl nos! Ojejda, proč by to ale dělal? To je moc divné, my se po něm cestou podíváme. Je, děkuji vám, Bořku. Tobě taky, Béďo. Viděli jste mého sněhuláčka, kterého jsem vytvořila pro dnešní soutěž? Nesu mu co nejvíc šálek, aby mu nebyla zima.
je moc hezký, viď, Béďo? Jo, Božku, ale ten můj bude mnohem... Pro páníčka, jeho nos zmizel. Ale když jsme sem přijeli, tak ho měl. Někdo ho musel vzít, stejně jako Sněhulákovi pana Makaronyho. Haló, Božek Šikula. Tady je Týna, Božku. Václav uvízl v obrovské závěji na horním poli pana Okurky. Když s Béďou odklidíte ze silnice sníh, dojedu ho s Maxem vytáhnout. Dobře, Týno, hned tam jedeme. Máte další práci? Musíme vysvobodit Václava ze sněhu. Ale co náš Sněhulák? Je mi to líto. Doufej, že je to naše poslední práce. Božku, jsem tak rád, že vás vidím. Začal jsem dávat zvířátkům potravu a ten sníh se najednou začal propadat. Neboj se, Václave, Béďa už je tady. Dobře, Maxi, pomalu a plynule. Jdeme na to, Vášo. Max tě vysvobodí. To je lepší. Moc vám děkuju. Božku, podívej, další sněhulák. A tomu taky chybí nos. Jenomže tentokrát víme, kudy ten zloděj odešel. Podívej, stopy. A co ta soutěž o nejlepšího sněhuláka? Hned jsem zpátky. Toho zloděje nosů musí někdo zastavit. Tadadam, tadadam, tadam, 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 Hugo, všem kazíš soutěž, to nevíš? Pluj. Jakou soutěž? O nejlepšího sněhuláka. Když o tom nevíš, proč tedy ty nosy bereš? Chtěl jsem nakrmit tahle zvířátka. Mají strašlivý hlad, podívej se. No jo. Jenže potíž je v tom, že nemám dostatek mrkve. Mám nápad. Pojeď se mnou. Ahoj, Hugo. Pomáháš Béďovi najít zloděje nosu? Víš, Mošku, vzal jsem to za špatný konec. Ty mrkve bral Hugo. Myslel jsem, že chce zkazit tu soutěž, ale on se snažil nakrmit kamarády. Moc se omlouvám, Hugo. No ale to je v pořádku, Béďo. Béďo, když teď vyrazíme domů, stihneš ještě postavit toho sněhuláka. Díky, Božku, ale ta zvířátka jsou moc hladová. Radši pomůžu Hugovi. Vášo, rozdělíš se s námi o krmení, co vezeš? Jistě, že ano. Když si Béďa nepospíší, propásne soutěž. To máš pravdu. Dostal jsem nápad. Když vezmeš Vášovi z vaníku trochu mrkve, všechno ti vysvětlím. Parto, za chvilku tu bude pan Moudrý. Děláme, co nám síly stačí. Mám všechno, co potřebujem. To je výborné. Když se dáme všichni do práce, možná, že budeme hotoví včas. Máš pěkný klobouk, Hugo. Ne, aby ses na to zvykla v ráno. Je na čase, abych se vrátil. Řekl bych, že si tu soutěž zmeškal, Béďo. Nevadí, tohle bylo mnohem důležitější. Zdravím, pane Moudrý. Ahoj, Béďo. Chci ohodnotit poslední kousek v soutěži o nejlepšího sněhuláka. Jenže já neměl čas ho postavit, pane Moudrý. Překvapení. Jo, ten je krásný. Pan Makarony nám věnoval dýmku a také pár brambor na oči. A paní Trnková nám dovolila vzít si plno starého oblečení. Ten je opravdu úchvatný, ale ještě není hotový. Ale ne, vždyť nemá nos. Žádnou paniku, Béďo. Jeden nám zbyl a tak jsme ho pro tebe schovali. Ano, teď je to mnohem lepší. Šála moc hezká, klobouk okouzlující, prvotřídní dýmka, statný nos. Tento sněhulák se stává vítězem, ale je to ofous. To je krásný sněhulák. Skvělá práce, Barto. Bylo to ofous, ale vyhráli zaslouženě.